Zítřek někdy neumírá, 18. příběh agenta 007 se začal natáčet 20. ledna 1997. Od samého začátku až do konce byl poznamenán řadou nejrůznějších změn, takže i další položka mého osobního Martini Festu koktejl Gibson do těchto několika slov velmi dobře zapadá. Vyznačuje se totiž také změnou, byť není to nic jiného než standardní Martini na bázi ginu a se suchým vermutem, až na to, že se zdobí dvěma takzvanými perlovými cibulkami. Jmenuje se nejspíš po Charlesi Dana Gibsonovi, úspěšném kreslíři, který vytvořil dlouhou sérii tzv. Gibson Girls, jež představovali v časopisech Spojených států ideál ženy na přelomu 19. a 20. století. Proč je řemesla znalý barman veden k tomu, aby cibulky byly opravdu dvě, si zkuste domyslet sami. Už slyším otázku, jestli napřed cibulku a potom koktejl nebo opačně. Řeknu nám rovnou, že je to jedno. I když já dávám přednost napřed cibulka, potom drink. V tom případě se totiž ta chuť cibulky lépe uplatní. Ale zpět k tomu. Původní název zněl Tomorrow Never Lies, tedy zítřek nikdy nelže, a inspirovali ho prý Beatles svým Tomorrow Never Knows. Jenže písařka se spletla a místo lies napsala dies a Tomorrow Never Dies, zítřek nikdy neumírá, byl na světě. Ve filmovém štábu se to totiž líbilo a tak už to tak zůstalo. Takzvaný efekt duhového scénáře už tak vlídně přijat nebyl. O co šlo? Bruce Feinstein ho definitivně dopsal až 3 týdny před skončením natáčení. V průběhu psaní a filmování scénář doznal 39 změn, 127 scén bylo připsáno a 149 naopak vypuštěno. Aby se v tom všichni vyznali, dostávali úpravy na různobarevných papírek, proto ta duhová přezdívka. Když jednou ve 9:45 zaklepali na dveře u Judy Dench, která se naučila původní text s dalším odstínem barevného spektra, už to nevydržela a vyjela na režisera Rogera Spottiswoode, že to prostě není fér. Deus ex machina snad chtěl za tahle příkoří režiséra potrestat a nalíčil na něj taky dramatickou změnu. Původně dostal závazný příslib od vietnamské vlády, že mu umožní natáčet v Hočiminově městě. 60členný tým už vstupoval na palubu letadla, když přišla zpráva, že si to Vietnamci rozmysleli a slib zrušili. Ale nebyli by to filmaři, aby si neporadili. Do 3 dnů se domluvili s Thajskem, jež je tradičně k natáčení na svém území velmi vstřícné. Další změny tak drastické nebyly. James Bond vyměnil svůj ikonický Walter PPK za 9mm Walter P99. Hlavním kameramanem byl poprvé v historii Bondovek Američan a film se stříhal poprvé na digitálním zařízení, což bylo štěstí, protože dvojici stříhačů doručili do střižny téměř 3 kilometry filmu od 5 různých štábů. Jen je prohlédnout trvalo 180 hodin. Na pozici Q naopak žádná změna nenastala. 83letý Desmond Llewellyn vystoupil v sérii po 16. a měl tak štěstí na rozdíl od Moniky Bellucci, která se sice úspěšně představila při kamerové zkoušce na roli Paris Carver, ale United Artists trvali na tom, aby hrála Američanka. A tak si Monika počkala téměř 20 let, než si zahrála ve Spectre. To jí už bylo 50 a prý spíše než jako Bond Girl, se cítila jako Bond Lady. Nebyl by to film z 007, kdyby v něm byla nouze o kaskadérské kousky. Jeden takový působivý předvedl Jean-Pierre G. na 12. BMW. No, skákal ze střechy na střechu, ale prý to nebylo tak hrozné, jak to ve filmu vypadá, pokud dokážete vylovit z motocyklu za necelých 6 vteřin rychlost 100 km za hodinu,
trefíte se na úzkou 13 metrů dlouhou rampu a máte taky trochu štěstí. V době přípravy a natáčení filmu se staly dvě smutné události. 27. června 1996 zesnul ve svých 87 letech Albert R. Broccoli. A na konci srpna pak zahynula při autonehodě v Paříži princezna z Walesu, která se jako princezna Diana zúčastnila řady premiér předchozích filmů. A mimochodem plánovala, že koncem září navštíví na pozvání své spolužačky Barbary Broccoli Pinewood Studios. Světová premiéra filmu Zítřek nikdy neumírá se uskutečnila 9. prosince 1997 v Odeon Leicester Square. Řada účastníků se neubránila pohnutí ve chvíli, kdy v závěru filmu četli na plátně In loving memory of Albert R. Broccoli, Kumi Broccoli. Na úplný konec jsem si nechal zprávu, která mě potěšila hned na začátku filmu. Letadlo v úvodní sekvenci, v němž uniká 007 z armádního bazaru na úbočí Pyrenej a utká se ve vzdušném souboji s jedním z obchodních příručí, představuje československou spojku s příběhy Jamesa Bonda. Štíhlý letoun je totiž podzvukový cvičný tryskáč L-39 Albatros, který v 60. letech vyvinuli v aerovodochody. 2800 těchto letounů dosud brázdí světové nebe.